Milí přátelé, ahoj, tady je Vítek a Mína, šťastnílidé.cz. A hádejte, o čem bude dnešní video. Mám tady nachystané recepty všeho druhu, za chvíli jsou tady Vánoce a dnešní video bude o pečení. Jo. A já tady jenom tak štěknu na začátku a potom to půjdu ochutnávat. Takže Mínečko, přeju ti, abys to hezky jako upekla. A mám tady pro tebe tajnou ingredienci, ale to sice med, a když ho tam dáš, tak ho za ní neskazíš. Výborně, tak jo, tak Víteček frčí do dílny a já frčím tamhle trouby a kváru. Tak já jsem tady naštudovala všechny ty recepty a nakonec jsem si vybrala tady z knížky cukroví podle vyzkoušených receptů zatím tři. Tady se mi zalíbily takovýhle střepáčci. Potom se mi zalíbily ořechové kytičky a pak se mi tady líbí kávové rohlíčky. No tak uvidíme, připravíme si ingredience, recepty tady máme a jdeme na to. Já samozřejmě, když peču, tak se snažím teda to cukroví udělat trošku zdravější než teda obvykle. Pokud vy byste chtěli začít s nějakou zdravější stravou, tak doporučuji vyměnit tři ingredience. A to sice místo mouky obyčejné, bílé, použít nějakou mouku celozrnnou. Já používám tentokrát, to bude teda špaldová celozrná jemná, nebo tady mám nějaké ještě mouka celozrná, žitná. V podstatě peču už nějakých 30 let jenom z celozrnné mouky. Na tu chuť už jsem zvyklá a můžu říct, že mi to i víc chutná a předpokládám, že teda to bude zdravější než bílá mouka. Další ingredienci, kterou vyměňuji při pečení, je obyčejný bílý cukr za cukr třtinový. Do všech těchto receptů na to jemné pečivo používáme moučkový cukr, takže jsem byla ráda, že jsem objevila i 100% přírodní, nerafinovaný cukr třtinový, a to sice jemně mletý moučkový, takže druhá ingredience je moučkový cukr a třetí věc, kterou vyměňuju, jsou obyčejné ty levné margaríny a stužená másla a všechno možné a použijeme prostě klasické máslo. Teď jsem sehnala toto, žádná reklama, máslo. A samozřejmě další věc jsou vajíčka od našich slepiček, čerstvá domácí vejce z kurníku vytažená. A první začneme ořechovýma kytičkama. Víte, že chtěl něco s medem, tak tyhle kytičky jsou s medovou náplní, no, tak doufáme, že mu budou chutnat. Kytičky vypadají báječně, recept vypadá taky báječně, hladká mouka, moučkový cukr, vanilkový cukr, prášek do pečiva, mleté ořechy, máslo, marmeláda a ořechy na povrch. Tak výborně, tak nejprve si připravíme ingredience. My jsme nedávno testovali náš nový odšťavňovač, který se nám teda osvědčil, na šťávičky funguje výborně. A ještě jsem si tady k tomu koupila takovýhle zvláštní nástavec, který by měl umět dělat zmrzlinu a dokonce ořechové máslo. Tak já ho teď poprvé vyzkouším a zkusím, jestli se mi teda podaří z těchto ořechů vyrobit ořechové máslo, nebo teda ty ořechy nějak v tom namlít, aby se to dalo použít do toho těsta. No tak podíváme se, jestli to ten odšťavňovač dokáže. Tak tady si má vyměnit jenom tenhle nástavec. Tak to teda vyměníme a uvidíme, jestli to ty ořechy namele. No dělám to tedy prvně s tím, tak asi takhle. Tak co, jak to vypadá? Hele, úplně krásný, měkký, tak pokračujeme. Tak to si to tady namelu rovnou všechno, protože do většiny toho těsta budu muset dát oříšky. No tak hele, tak to je úplně paráda. Skvělá vychytávka. Tak první ingredience mleté ořechy, hele super. Úplně paráda. Takže 150 gramů mletých ořechů. 150. Takže tady té jemné špaldové mouky, vidíte, že je opravdu krásně jemně mletá, přestože je teda celozrná. 300 gramů jemné mouky, 150 gramů tohoto krásného jemného třtinového cukru. Tak, další ingrediencí je vanilkový cukr. Já teda používám skutečně vanilkový, s pravou vanilkou a ne žádné vanilínové cukry. Nějakou umělou trestí, půl kypřícího prášku, poslední ingredience, 150 gramů másla, 150.
Marně tady pátrám, že tu nepíší vejce, ale tak snad ty ořechy tomu dodají nějakou teda tu jemnost a spojí se to. Tak jdeme udělat těsto. Tak si říkám, jestli na to vejce fakt nezapomněli. To těsto se zatím sype, tak tomu dáme ještě šanci. Se mi to nezdá, přátelé, tak já bych tam přece jenom žloutek dala. Jmenuje se to cukroví podle osvědčených receptů. Viděli jste sami, že navážela jsem úplně přesně. Nevím, asi ne, to nemám páru, či co. Tak do tohohle teda přidávám žloutek. A klidně přidám ještě jeden. A je to hned lepší. A třetí žloudek. Ta vypadá to výborně. Chutná to taky výborně. Tak jsem do těsta přidala teda ještě tři žloutky navíc a kousek masla a konečně se to začíná rýsovat. Začíná to vypadat jako těsto a ne jako drobenka. Tak, já si to dám do mrazáku, aby se to teda chvilku odpočinulo a aby to stvrdlo. A pokračujeme dalším těstem. A druhé cukrovíčko, které jsem si vybrala, jsou střepáčci s kokosem. Tak a co tady píšou na ty střepáčky? Hladká mouka, kokos, moučkový cukr, kakao, máslo, vejce. No prosím, tady je vejce. A čokoládová poleva, tak to až později. Takže jdeme vážit. Takže 200 gramů kokosu, čili jeden takovýto sáček. 200 gramů hladké mouky, použiju opět celozrnou. Ups. Tak to. 80 gramů cukru moučka. Tak 81 třeba. Tak 200 gramů másla, takže skoro jedno celé. Skoro. Tak, když tak budeme přidávat. Na závěr 2 lžíce kakao. Takže třeba takto. A matlámo, patlámo. Tak a jedno vejce. Tady je dokonce celé. Tak, máme uhňoucáno a šupstím do mrazáku. Já jsem ani jedno z těch cukrovíček ještě nedělala, dělám je všechny tři poprvé, no tak uvidíme, jak se nám to podaří. A třetí cukrovíčko, které jsem si vybrala, jsou jakési chlupaté rohlíčky. Tak co pak budeme potřebovat na chlupaté rohlíčky? Nevím, jestli ta fotka teda tady patří k tomu, vypadá to pěkně. A na chlupaté rohlíčky potřebujeme 140 gramů hladké mouky, lískové oříšky, moučkový cukr, máslo, žloutek a nějaká poleva. Tak jdeme vážit. Takže tady potřebujeme 100 gramů lískových oříšků a já teda použiju zase tenhle ten chytrý stroj. Tam ještě budou padat ty vlašáky, ale to mi asi nevadí. No tak asi půl pytlíku, když tak si to navážím potom. A prčíme. Tak lískové oříšky to nechce žrát. Ale ono to samovolně pouští revers. To je zajímavý, ty vlašáky šly úplně v pohodě. Je to opravdu po maličkatých dávkách, takže tak třeba po jednom oříšku. Tak výborně. Takovýmhle způsobem pomaličku se mi to podařilo krásně namlít. Takže oříšku budeme potřebovat 100 gramů. 99. 140 gramů mouky. 50 gramů cukru. Cukr moučka třtinový. Takže co dál? Mouka, oříšky, to máme, cukr,
100 gramů másla, jeden žloudek. Tak uvidíme, jak vyjde tohle těsto. A hňoucáme do třetice. Tak tohle těsto jde perfektně. To bych řekla, že jde úplně nejlíp z těch tří. To by krásně se spojilo za chvilenku. No, krása. Tak to dáme odpočinout do lednice taky. Tak. Paráda. Máme to. Tak jak vypadá tohle? Jo, tak to už můžeme vyndat. A můžeme na tom začít dělat. A jsem opravdu zvědavá, jak tohle první těsto se mi podaří vyválet. Když ho ochutnáme, jak je dobrý. A vyválet teda to fakt nejde. Prý oskoušené recepty, haha. A celkem to jde. Když to budu dělat po takových malých kouskách, tak snad to půjde. Tak, teď si s tím takhle teda budu chvilku hrát. Tak super, máme první plech. Druhé cukroví byly ty kokosové kolečka. Tak uvidíme, jak se bude pracovat s tímhle. Tohle se válí hezky, hele. Tohle je výborně. Tak, tady z toho se mají vykreovat jenom kolečka. Tak to bude suprově. Já bych chtěla vykrájet i srdíčka. To bude fakt střepatý. Tak co? A tohle to by se ani nemuselo pít, to je dobrý. To je kokos a kakao, to je výborný. To ani nepeč, hele. To by se pokazilo. Upečen to. Tak, vážení přátelé, zatím je to dobrý. A klasika zase 10 až 15 minut. No a tady už nám to pípá. A to teda nevím, jak poznám, že tohle už je hotové. To vypadá uvařené, teda upečené. Sotva jsem to tam dala. A už to asi vyndám. Tak co? No, tak asi dobré. Tak a z tohohle třetího těsta máme udělat malé rohlíčky. No, tak tentokrát nebudeme vykrajovat a budu hňoucat nějaké rohlíčky. Tak si udělám nudličku. No, teď z toho budu trhat kousky a budu z toho dělat rohlíčky. Ha. A vypadá to, že netrhám jenom já. Takhle dva malé rohlíčky, no, stejné teda nejsou, ale tak je to ruční práce. Takže se s originalitou jednoho každého kusu počítá. Tak a třetí těsto, lískové rohlíčky, no, nebo spíš takové podkovy se mu hňoucala, jsou na světě a šupneme do trouby. Takže klasika, zas na nějakých 10 minut. Tak z rohlíčků se mi staly rohlíky. Nějak to nabobtnalo. Takže až to budete hňoucat, tak v pohodě takové maličké stačí. Ty teda parádně nakynuli. Tak a třetí těsto máme hotové. Tak a všechny tři kočky z toho pečení už jsou nějaké zmožené. Takže jdu si odpočinout a pokračování zase zítra. Tak přátelé, tady máme ty naše krasavce a jdeme je rozdobit. Takže tyhle ořechové kytičky se teda mají spojit marmeládou, ale má se tam dávat i med. 3 lžíce rybízové marmelády rozehřejeme se lžící vody. V této šťávě namočíme povrch kytiček a posypeme jemně umletými ořechy. Tak jdeme do sklepa pro marmeládu. Takže co tady máme? Marmeládky. Třešně z chili. No tak to je výborný, hele, tak to bych to mohla dát. Nebo ostružiny. To mám ještě z loňska, jak jsem dělala poslední marmeládky. Tady je co?
třešně, jahody, reveň, jablko. To taky by šlo. Tady je, nevím co, to jsem dostala, maliny jakési. No tak já bych teda na to vzala třešně s chili. Takže tři lžíce marmelády. No, to bude tak celá sklenička. A lžíce vody. Lžíce vody. Asi teda takhle. Vítečko, co tomu říkáš, jak mi to jde? Krásný, co? Hele, mě se to líbí, to je paráda. Kupněte na to. Víteček, nestačil nic říct. Tak Vítečku, co? Jo, pěkný, můžu si kousek vzít. Jo, tak si vem jednu. A když jsi před chvíli říkala, že si nesmím brát. Hele, vem si nějakou ošklivou. Aha, jaké by to něco chtělo. Uražet nebo něco takového. Ano, něco by to chtělo, přesně tak. Teď tomu dáme ještě ořechovou nádivku. Teď přijde na to, co si Víteček přál, že tam dáme dovnitř med. Takže tady říkají 4 lžíce marmelády, tak já tam dám tenhle zbytek. Kolik je to lžíce? 1, 2, 3. No hele, to mi tak akorát vyjde, tahle malá sklenička. No tak to smícháme. 4 lžíce mletých ořechů. Tak tam použijeme tyhle. 1, 2, 3, no, uvidíme, 4 a 2 lžíce medu. Tak co, jak to půjde? Vypadá mi to dost řídký, ona ta moje marmeláda je taky dost řídká, no. Tam ještě rozsypu ty oříšky, co to s tím zahustí. Takže takhle. A jdeme spojovat. Hey! Tram, tadadá! Tak první recept máme hotový. A toto, přátelé, je fiction. A toto je fakt. Zbylo nám jenom tolikle marmelády, takže vidíte, že to mají opravdu vychytané. A druhé na řadě budou teda ty kokosová srdíčka. Tak a tahle kokosová kolečka, my budeme spojovat, píšou oblíbeným krémem, no tak já tam dám krém ořechový, takže jsem si tady zase nadrtila tímhletím úžasným odšťovňovačem vlašské ořechy a spojím je s máslem a cukrem a jdeme lepit. Tak a na ořechový krém budeme potřebovat 140 gramů ořechů, já mám tady teda vlašáky, asi 80 gramů moučkového cukru, 200 gramů másla, tak tam dám, co mi tam zbylo, a asi deci mléka. Já tam teda použiju sušený kokosový nápoj. Takže kokosový nápoj. Píšou tam 2 lžíce polévkové, asi tak, na ten hrneček. No tak přidáme trošku. A ty ořechy bychom měli spařit tím mlékem. Tohle nechám vychladnout. Tady tenhle zbytek vypiju, protože to je fakt lahoda, to kokosové mlíko. Sladoučky, úplně ta chuť kokosu tam je hodně znát. A jdeme už šlehat máslo s tím cukrem. Tak přemýšlím, jestli to zvládnu jenom takhle ručně, a nebo jestli si na to budu muset vzít nějaký mixer. Tak to zkusím takhle. A uvidíme. Snad mi to půjde, se mi nechce zase špinit nádobí další, abych to nemusela mít. Hele, tak jsem to chvilku pohňoucala, jde to dobře. V pohodě. Tak a teď to teda spojíme s těma ořechama. Je to studený, no, vlažný. Takhle v tom talíři to vystydne rychle. Já bych tam teda ještě přidala vanilkový cukr. Tak, tohle ořechové máslo jsem nechala chvilinku v ledničce a teď ty jdeme mazat. Máme jich tady dost, takže nám to chvilku zabere. To jsou jak takové ty sušenky disco. Takže si k tomu pustíme nějaké disco.
máme hotovo a teď ještě tyhle okraje máme máčet v kokosu. Takže takhle. Tak hotovo, paráda, tak tohle se mi líbí, to už bych nechala rovnou tak. Tak a třetí věc, co tady máme na nazdobení, jsou tyhle ty rohlíčky, no. Píšou, že na to máme dát čokoládovou polevu, no tak já tady mám teda tuhle tu koupenou, tak zkusím teda tam na to dát nějak tuhle. Tak mám hotovo, paráda. A ještě mi tady malinko té polevy zbylo, tak já tady udělám takovou chytávku. Tak já tady mám takovéhle legrácky, tak tu dám na to. Tak vítečku, já mám hotovo, už nám tamhle chropí kávovar a za chvíli bude cukrovíčko na ochutnání. Víš co, tak já ti umyju nádobí. Jo, tak to je výborný. Ale jenom některý. Jasně. Protože já nejsem oběť, já pomůžu, ale neobětuju se. Takže některý nádobí ti umyju, ale všechno ne. Jo, výborný, tak jo. Chceš vědět, co chceš, hele. To jo. Jinak, pak ti dopadneš. Vínečko, ale to musí být práce tohle toho dělat. No to víš, jo, když to tady dělá dva dny. Takže, tak tady máš vítečku ořechové hvězdičky, tohle to je s kokosem a tam je taky ořech a tohle to jsou z lískových oříšků rohlíčky. Tak se pust na to. Já už jsem to předtím ochutnávala, tak mi řekni teď, jak to chutná. S tím krémem je to lepší. Ono se to trošku podleželo. A je to takový... Je to jemnější. No. Tak počkej, ještě za týden dáme to rozklepáno, jak se to nacucá tím krémem. Já myslím, že za týden to už nebude o ničem. Za týden bude prázdná krabička. To už tam nic nebude mít. Tak tohle je teda výborný. No to, jak se mi špatně dělalo, nebyla jsem si jistá, ale to mi chutná. Tak šelonky. Tak, 9,5 bodů. Výborný, budeme teda hodnotit. Tak já jdu taky hodnotit. A víš, proč jenom 9,5? Aby si měla motivaci se zlepšovat. Koukám, tohle to si dělala z lásky. Máš tam i různá ozvláštění. To jsou takový ty oplatky, jak se dávají v kostele, víš? Tohle jsou na první pohled kokosky, nebo jak se jmenuje koko, nebo esička, nebo koko, nebo jak se jmenovali. To je taky trošku tvrdý tyhle. Já tak doufám, že to ještě změkne. A ochutnej tyhle. Mám ve plný pusy. Tak, a do třetice teda tenhle rohlíček. Jo. To je křehonky. Lískavý oříšky. To mi chutná skoro nejvíc. Já bych dal nejvíc bodů tomuhle tomu. Já taky, tohle bych dala nejvíc. Tyhle ty rohlíčky bych dal jako druhý. To je něco jako vanilkový rohlíčky bez vanilky. A tohle je tak třetí, no, tak už to prvný. Ze všeho mi chutnal ten krém, co tamhle je a co někde tady je v tom. Ten je tady v tomhle. Tak ten byl úplně nejlepší. Tak to bylo letošní vánoční pečení. A my se s vámi už loučíme a uvidíme se asi ještě teda příští rok. Jo. A chtěli jsme mohli říct, co bude příští rok. No, o tom bude další video. Jo? A jak se bude jmenovat? Bude se jmenovat. Co bude příští rok. Co bude příští rok. Jo, dobrý. Tak se mějte hezky. A užívejte si Vánoce, ahoj. Ahoj. A nezapomeňte, buďte šťastní.